Jsem Lukáš. Pracuji jako obsluha cence strojů a zařízení. Tenhle job mě pořád baví. Jsem technický typ, mám rád přesnost a kvalitu. Což se hodí, protože u nás vyrábíme produkty pro velký světový koncern Heidelheim s přesností na tisíciny. V RSF jsem 14 let a jsem rád, že máme automatizovanou, čistou a klimatizovanou výrobní halu se spoustou soustruhů a frezovacích center. Převážně dohlížím na kvalitu vyráběných součástek, který kontroluji pomocí konvenčních měřidel. A díly pak přeměřuju během výroby na 3D měřících strojích. Tyhle data se zaznamenávají na mým počítači a podle výsledných hodnot pak výrobu koriguju na stroji. Co u nás v RSF oceňuju, je férovej přístup, velmi dobrý plat plus firemní bonusy a pohodový prostředí a tým. Staň se obsluhou CNC strojů a zařízení. Přidej se k našemu týmu. Jsme RSF Electronic. Prostě dobrý podnik.